Servus lidi, přeji vám krásný středeční večer a vítám vás na dalším livestreamu ze hry Shakes and Fidget. Denisi, dobrý večer, Honzeku, zdravíčko, hele, to je můj, zdravíčko je můj oblíbený pozdrav, který teda vůbec nepoužívám, ale vždycky, když mi někdo řekne zdravíčko, tak je to, normálně mi to vždycky zlepší den, bez srandy. Anetka, přesně jako vždycky, dobrý večer přeju, hate you, já to vždycky hate for you, nebo hate free you, hate you, zarec. Josef Káran, podívej se, koho tady máme, zdar jak cip. Dobrej strýčku. Kvoči, jaký dobrý, ty vole, to jsi mě spletl s Kvistíkem, to je hodnej strejda, já žádnej strejda ještě nejsem. Pavle Chlupe, Ondro Krejčí, Anonymre a Michal Nechutný. Dobrý večer, vítám vás všechny, co jste přišli včas. Dneska samozřejmě jedeme klasickou rutinu, ale myslím si, že to, co vám dneska budu ukazovat, bude lehce, nebo spíš těžce, se zaměřením tady na naši novou F-16. Logicky, když po fúzi, od fúze uběhlo teprve pár dní, takže jsem si dovolil stream pojmenovat jako z F-16 a zároveň ho pak zařadím do playlistu, protože to, co vám tady ukážu, si myslím, že se jen tak nevidí. To opravdu jde jenom po fúzi, takže tak. Tak, pevnosti dneska klikat nebudeme, protože už je to úplně k ničemu. Stroj času taky vybírat nebudeme, protože už si konečně chci začít šetřit tu touhu v něm, abych mohl regulovat množství expů až předtím, než zdolám stěnýho dia. Takže tak. Mimochodem, velká novinka, kterou já pustím, nebo budu opakovat ještě dlouho. Helevátor tentokrát začne už ve čtvrtek, konkrétně příští čtvrtek, to znamená, že je to den předtím, než letím na Maltu, v den, kdy dělám zkoušku, takže udělám zkoušku, povalím dom a potkáme se tady u neuvěřitelného Helevátor puše ze všech mých postav. Plánuju od 50. patra jet full sušenky, nikoli vzatý sušenky, nejsem magor, ale full sušenky. A tady, hlavně tady na S15, kde si myslím, že hned ten první den dám nějaký 380. patr a možná i víc, tak to bude docela drahá sranda, takže rozhodně přijďte. Můj cíl je, nebo takhle, chtěl bych si dojít pro 200 000 Helevátor bodů, což s mýma statama a ještě a obzvláště s mým levelem je absolutně insane. Takže uvidíme, jestli to povede. Myslím si, že nebude moc hráčů, kteří dali 200 000 bodů a ještě neudělali level 600, no. Hele, limity se musí posouvat, od toho jsem tady. Davide, dobrý večer. Hate you, ale ten fond je sakra matoucí. Přesně tak, určitě mě mate jenom ten fond. Kristin, taky jsem po dlouhé době zase zavítala, už to byl měsíc, co jsem tu nebyla, tak to tě vítám na streamu, taky přeju dobrý večer. Sobole, dobrý večer i tobě, Danieli, přišel jsem jako špion z cechu. Jo, tak ty jdeš špionit, kvoči, no tak to počkej, to já ti ukážu nějaký zákulisní informace tady. Že bych to taky zkusil, co konkrétně, chceš zkusit? Omlouvám se, Josefe Káro, nevím teďka na co narážíš, nevadí. Každopádně pojďme rovno na tu touhu, protože, no, ať to odsejpá. Můžete mi zatím napsat, jak jste se měli, jestli u vás něco novýho, u mě toho tento týden a zrovna když tady Sobol, tak tady propálím, protože toho to možná jako jedinýho zajímá. U mě to byl náročný týden, protože jsem byl v práci o víkendu a normálně jakože snad skoro 12 hodin jsem tam byl v sobotu i v neděli. Z jednoduchého důvodu proběhla, snad úspěšně, zatím to vypadá, že úspěšně, rekonstrukce mojí sprchy, takže už se můžu osprchovat jak člověk předtím, než jdu spát a nemusím kvůli tomu chodit do fitka, let's go. Fanfáry hrají, jsem spokojený, teplá sprška, to je ono. Takže v pořádku všechno, během 3 dnů bylo hotovo, pak jsem to pohodělně asi 4 hodiny uklízel, ale je to v pořádku, takže jsem spokojený. Yes, vole, bylo to potřeba, bylo to už potřeba a už nejsem nucený chodit každý den do fitka, abych se osprchoval, což jsem zneužil hnedka dneska, protože jsem vstal, nebo zbudil jsem se v 6 a prostě, že půjdu do fitka a hrozně se mi nechtělo, tak jsem prostě spal dál. Ale zítra už zase půjdu, nebojte. Jestli máš dobrý pamatováka, tak já jsem u které se stále za 104 Kristýna, nebo normálně česky Kristýna, no a ty jsi mi odpověděla, To, jestli jsem se ptal, to jsem se možná ptal, ale evidentně si úplně nepamatuju odpověď, takže buď Kristin nebo Kristýno. Kristin nebo Kristýna, ale. Vy jste úplně specialisti na to, dělat mi to komplikovaný na těch streamech. Kdo se na to má soustředit? Dalamandame, dobrý večer, Dodo, Amstafe, i vám přeju, tykos. Krásná sešlost tady zase ve středu večer. Mimochodem,
začali jsme dělat na, nebo začali jsme zkoumat nový materiál v práci. Můj vedoucí je vždycky takový, že přijde úplně s nějakou random chujovinou a většinou to za začátku strašně dobře funguje a pak se na něčem zasekneme a hrozně s tím bojujeme, tak tentokrát teď jsme ještě ve fázi, kdy to strašně dobře funguje. Vážení, zkoumáme materiál, který se rozprašuje v mracích, aby vytvořil déšť, prostě ovládání počasí. A jako, ono to funguje, ale nikdo neví, co se děje na povrchu, protože tam jakoby roste, já nevím teďka, taky se trochu kokot, nemám to ještě úplně nastudovaný, ale myslím, že v těch mracích na tom roste led, obzvlášť když je jako, a jim potom je, kurva, teďka jsem si uvědomil, že vlastně nevím, jak to funguje, vole. Protože vím, že na tom roste let, ale nevím, jak tam může růst let, když není pod nulou. No, tam vysoko v těch mrazích asi je pod nulou většinu času. Jo, ok, už jsem doma. Takže na tom materiálu vyroste led, když se rozpráší nahoře, on pak jako popadá, nebo spadne jakoby níž v té atmosféře a led se promění ve vodu a prostě v těch jako procesech toho počasí to funguje tak, že stačí jenom jako zanukleovat nějakou malou jiskřičku a pak už to funguje jako po másle. Takže to je to, co teďka zkoumáme, kdyby vás zajímalo, možná to asi většinu z vás to nezajímá, ale myslím si, že zrovna jednou výjimečně je to docela zajímavý, tak jsem se dovolil i zmínit. Tak, nasadíme tady, uděláme si víc v inventáři, samozřejmě v... Na dalších serverech musím najít mazlíčky, ty vole. Denisi, pokud tady budeš, tak mi to připomeň, protože jestli zapomenu na mazlíčky, tak budu dobrý vocas. Dneska je samozřejmě Valentýnek, no tak to je krása, to jsem si ho užil, no, v práci a teďka na streamu. Ha, klasicky. Mých klasických posledních kolik, ty vole, 5 Valentýnů, možná ještě víc, možná 6. Zdarec kolego, Sojmiči, dobrý večer. Dneska se budeme věnovat našim skvělým soubojům v mezinárodní aréně, takže rozhodně. Ty už jsi asi viděl, ale rozhodně počkej, protože to bude velmi zajímavé. Jo, tak co si stěžuješ, Kristýno? Co si stěžuješ? Babarogo, dobrý večer. Já to nemusím ani objasnívat, aby to bylo... Ano, tebe už si pamatuju, ale... tady. Kristýna dlouho nebyla a pak musí bojovat hol s tím, že její jméno možná vyslovím blbě, nedá se nic dělat. Piva po jednom, come on, já to nechci, mi to strašně nebaví, fakt to zbere tolik čas, nebo já nevím, je to prostě, furt mi to nějak nejde. Asi, určitě je to lepší, už jsme se tam zhodli, ale já to prostě nemám rád, nevím, trvá to hrozně dlouho, já prostě mám rád, když to odsýpá, když to můžu dělat rychle, když si prostě hodím takhle, kliknu a vypiju všechny najednou, tady musím kliknout a nemůžu enterovat až do nekonečna, musím prostě kliknout vedle, je to prostě otrava. Ale je pravda, že za těch a 4 až 5 statů denně navíc, je to asi jako malá oběť, no. Hledala se na EU2 na EU8, kdy to o jednoho mazlíčka nevyšlo? No. Tak to je velmi nepříjemné. Tak. Zrovna ten Valentín a ty... Počkej. Jo, ty jedeš kudloheň, jo? Ale, no, jako free to play asi ne, ale když jsi houbař a jedeš to přes kudloheň, nebo, no, to asi je prostě, když jsi houbař, to nemusíme se tam bavit. Ale nečekal jsem, že i free to play hráči, nebo ani, že free to play hráči ještě nemají odemčenýho tady toho mazlíčka. Takže, smolík. Zamrzí to, ale free to play hráči stejně nikam nespěchají, bo kdyby spěchali, tak si koupí houbičky, takže tady to máš. Dobře. Já vím, jakmile prostě máte nějakou profilovku, tak už si vás dovedu asociovat aspoň, takže já vím, o koho se jedná, akorát tady na to vyslovování Niku vždycky zapomenu. Krásný Valentín na videu, posílám ti srdíčku, Dominiku, tak to seš první a poslední, kdo mi dneska poslal srdíčku. Dobrý večer. A i tobě krásný Valentín, když te všem, co tady nerdí na Valentína na mém streamu, tak přeju hezký Valentín. Myslím si, že jste si nemohli vybrat moc lepších příležitostí nebo moc lepších způsobů, jak strávit valentýnský večer než na mém streamu. Tady s naprosto neuvěřitelně propracovanou dekorací tady v hospodě. To z playa překonala, ty vole. A Tomáš tady taky na Valentína. Dobrý večer. Se
jsem vyváznul od fúze, můj main je S34, no to je spíš negativní než pozitivní, ne? To bych se tím moc nechlubil. Já upřímně na to 28 kašlu, jedu teď EU9 jak maniak a rovnou na EU10. To není dobrý, protože za 4 roky, a ty to určitě Kristýne budeš hrát za 4 roky, se ty serody určitě spojí do jednoho, takže budeš mít dvě postavy na jednom serveru, což je ve většině případů a pro většinu lidí nuda, ale... Jestli jsi to měla na té V28 nějak blbě rozehraný, tak chápu, že... Taky mě to štvalo, když jsem měl blbě rozehranou postavu. V45. A ta nebyla tak blbě rozehraná, no, ale... Nějakou chvíli jsem tam... jel free to play, takzvaně. Dobrý večer, Michale. Stejně tak před rokem mi na EU2 nevyšel mazlíček, na Velikonoce asi 10 kusů, 10 žrádla. Tak Denis, když vždycky začneš v tom jako... plus minus v tom stejným čase, že jí to jako každý rok nevíde, tak nevím, co se divíš, to podle mě už jsi to měl předpokládat na základě svých zkušeností z EU2. A nebo koupit aspoň první dva peky. Nejlepší večer u streamu, tak to jo. Čus, čeho hovoríš na mojho druida? No, Gare, jsem zvědavý, jak daleko to s ním dotáneš. Když tak mi pošli zprávu, jestli chceš, abych ho ukázal, a to jsi založil teďka, nebo ne, to už jsi měl, ne, tu postavu, doufám teda. Moro, dobrý večer, čau. V45 je už dead? No, slyšel jsem, že Equilibrium to jaksi nezvládlo. Můj velkolepý odchod a smazání postavy, což samozřejmě nebyl plán, ale bohužel jako nemůžu to tam držet, nebo nemohl jsem to tam držet věčně. Tyjo, dneska se budou rozklikávat staty jak diví. Za týden, ježišmarja, jo dobrý, ještě tady mám jedno místečko. Za týden elevátor. Musíme se na něj připravit. Tak Valentín vždy u Kogiho přece, když není s kým ho trávit, tak aspoň člověk pokecá do streamu. No tak, ale u mě to platí dvojnásob, protože já si ani nemám během týdne s kým pokecat v češtině. Ale teda, je teda pravda, že s mým vedoucím, jak jsme byli já jsem byl teda v té laboratoři zavřený se svým vedoucím, a to je Čech. A my mluvíme anglicky, aby mě takzvaně procvičil, ale... O víkendu jsem mu řekl, že na to seru. A docela rád na to přistoupil, na to češtinu o víkendu, taky si nechtěl, ojíž, pro ně to není jako zapalování hlavy, pro ně naopak bylo zapalování hlavy, že musel mluvit česky o těch jako fyzikálních věcech, ale přistoupil na to a měl jsem krásný, a krásně jsme si konečně po dlouhé době pokecali v češtině, takže za mě psych. A že bych jakože pořád mám hlavně se slovní zásobou trošku problém v takový ty běžný konverzaci, takže čeština mnohem pohodlnější. Aspoň se tři cechy budou mít o prvé místo v Hele, si myslím. Kde myslíš? Na jakým serveru? Na V45? Teda jako, jo, na V45? No, tak to asi budou, no. Jsem čekal na kód HEART24 nebo něco takového a nic! Skemeři z Play nedali kód? No jo, no, mají moc práce s fúzí, nedá se svítit. To už je taky dobrý mindset, když... vyčítáš play, že ti nedala kód prostě. Já tady tu kódovou dobu úplně nesnáším, prostě vždycky si ten začne event, vole, já tady streamuju, kámo, nejlepší content na světě z elevátoru, ze začátku elevátoru, a vždycky přijde pár jantarů jenom plus kód, mas kód, vole, nemám, vole, pro tebe nemám. No, elevátor tam není relevantní. Ale možná si ukážeme ty elevátor tabulky, akorát ty budu muset najít, ale já to mám uložený v záložce, takže to nebude problém. A ukážeme si, že zatím, nebo já vám to teďka můžu říct, ale pak si to můžeme i potvrdit, že žádný cech doposud nepřekonal 6 milionů elevátor bodů a my si na to docela věříme. My si na to vážně docela věříme. Už jste viděli ve videu, že jsme byli top 1, ale ještě jsme nebojovali v mezinárodní síni cechů. Takže to se na to za chvilku podíváme. Mrknem, jestli tady si nějaký zajímavý souboj. Top výběr z S14, což vypadá, že je aktuálně top 20. Předehnali Claymore, chtěl jsem říct předhonili, ale to samozřejmě víme, že je špatná interpretace. Dneska budeme hodně koukat na cechovní souboje, nebo neunudím vás tím úplně, ale myslím si, že je to takový jako fajn content na to, že já budu dočítat chat. Ty vole, jak na nás spadla houba. Kokos! Tak oni na nás zapojou tady ty cheaty, jo? No tak počkej, to já vás pohoubuju příště. Žádný problém. Kdyby se dalo koupit 50 hub, tak jako vím všechny. V45 místo toho močální Demon Hunter, tak ti nikdy nezapomenu. To nemyslíš vážně, Dominiku. Jakože jo, byla to sranda, ale...
ale ten server byl prostě dead, nebo jako to, no, byla hrozná otrava a já jsem to jako málo dělal, musím říct, většinou jsem to delegoval na jiný, ale byla hrozná otrava hledat tam ty český hráči, protože prostě žádní nebyli. Prostě chtěli jsme si to zase SK. Pro mě jako nemá smysl být v mezinárodním cechu, protože když dělám content pro českou komunitu. Dnes to je 21. den? OK, OK. A což je level nějak 250, ne? Hezky, hezky. Já mám mimořádně se ty vyklikaný, abych si u sebe nedržel goldy, ať už je, ale už je asi začnu šetřit a příští stream zase budu klikat. Jo, já si myslím, že už ta arénka nějak ustálila. Tak pojďme se podívat, kolik jsem jich vypnul. Jeden. Ty vole. Druhej. Třetí. Dochází mi prostě na ruce. Čtvrtej. Pátej. A pojď ještě. Ohoho. Dostal zaplý, ty vole. A další zatím taky skoro. Šest borců. Easy. A přiopilý Pepa, ten mě v 90% případů vykrade hrdinu bitvy, protože má podobný cest jako já, ale je var a má je rozložený jednak jedné skoro, takže je víc konzistentní než já v těch soubojích, ale myslím si, že no, tentokrát, já už jsem ten souboj viděl, jo, nebo viděl jsem, jak dopadl, takže můžu vám prozradit, že hrdinou této bitvy budu já. Ahoj, jak se máš? Sorry, že jsem přišel pozdě, koukával jsem tvoje video. Filipko, to je nejlepší výmluva pro to přijít pozdě na stream. To musím říct, že na výmluvy si vyhrál dneska. Ahoj, dobrý večer. Challenge, zkus 2 minuty mluvit německy a streamuj dík. Já neumím německy ani před. Pro mě by byla popravdě challenge i mluvit anglicky tady na streamu, protože vím, že anglicky nemluvím tak dobře. Rozhodně ne na streamerské úrovni. A byl bych z toho nervózní a kvůli tomu by to bylo ještě horší, takže bych se tak jako zaciklil ve spirále, kdyby to bylo prostě na hovno. A německy neumím, ani německy nerozumím, nevím, neumím, neznám, nezajímá mě, kámo, nebudu se ten jazyk učit, přísahám, že ne. No jako měl bych, ale... Může to zvednout moje platové podmínky do budoucna, takže jako mě, ne tady v Rakousku, ale pokud bych se vrátil zpátky do Česka, což jako plánuju. Takže bych měl, ale nechce se mý, kámo, dají se vydělat peníze příjemnějším způsobem než učením se němčiny. Například streamováním Shakes and Fidget. Není to teda takový banger, ale dá se, ale dá se. já mám dnes uložený v záložkách, díky, ale když tak pro ostatní, kdyby se chtěli podívat. Jestli ten hardcode je nějaký valentýnský epic, tak to je jo, no to by byl, hele, určitě by to byl, pokud by to bylo něco, tak by to byl valentýnský epic. Mám pro tebe novinku, která si neuvěříš, rozhodl jsem se, že si koupím houby a už jsem to konzultoval s Kumim, jaký pack koupit a jak to využít, aby bylo co nejvíc muziky za co nejméně času, ty kokos! No jo, first two packs, už se tady obrací v tuto víru i, no jo, podívej na něj, no jejda. Už se tady obrací i zatvrzelý free-to-play hráči. Sportovče, uvidíš, že se ti to zalíbí a za chvíli pojedeš, budeš houbovat EU15. Kámo! No pokud zjistím, že mám čas hrát i čtvrtou postavu, což si myslím, že ne, tak EU15 je jasná volba. Jednak to bude tak nějak plus minus před Black Fridayem, aby jsme S15 nahradili EU15. Thinking? Ne, ale 4 postavy to by mě zabilo. Ale nebo ne teďka ten normální dny, protože víš co, v práci prosto je, odklikáš si práci, není problém, ale a na streamu by se to taky hodilo. Ale když pak jedeš někam na dovolenou a prostě musíš 3/4 hodiny strávit tím, že klikáš fucking touhu, to je hrozně otravný. Já jsem byl úplně nemocný z toho, že přiletím na Maltu a 2 hodiny budu muset klikat fucking elevátor. Naštěstí, ty vole, jsem s Čikonym v cechu a Čikony zařídil, aby to bylo ve čtvrtek. Ne, nezařídil, nebylo to kvůli mě ani kvůli Čikonymu, ale bylo by to hezký. Ale Darkmage, tak podíváme se na sebe, že? Tady tyhle postavy už jsem někde viděl. No jo, dostal kryta, ale ty vole, těsný, on má trošku horší staty, ale ty vole, nemo... O moc. WTF? Ty vole, ty potřeba bych mu zase zredukoval, bych mu zase prohlídnul postavu. A jsme tam byli nedávno na Dark Mage, teďka dlouho asi nepůjdem. No víc z konkurenčního cechu, takže nevím, jestli mi má ještě rád. Ne, fakt jsem ho koukal, protože si na Discord psal. Jo, jasně, jo. Ano. Ano, ale bude to důležitý, protože se, vážení přátelé, dneska podíváme na cekovní síň slávy mezinárodní. Jak jistě víte, tak myslím, že v tom videu, právě který jste měli vidět, už jste ho měli mít zkouknutý, tak jsme, myslím, ukazovali, že jsme ještě nebojovali a byli jsme 18. A funguje to tak, nebo
já jsem to nevěděl, protože jsem to z Dramatics nesledoval, ale na S15, ale teďka jsem to pochopil tak, že vy vždycky bojujete s cechem pod váma a s cechem nad váma. A pokud ten cech nad váma porazíte, tak zase jdete, tak okamžitě jdete na ten další cech nad váma. A další a další a další, dokud neprohrajete. To znamená, my jsme se poprvé svičili na, protože jsme dosáhli top 1 a vždycky řekněme, že v úterý ve 2 ráno jsme dosáhli top 1, řekněme. A ono to scan dělá někdy jakoby v úterý jakoby ráno o půlnoci, buď to hodinu před nebo hodinu po, takže buď to ještě v pondělí nebo hnedka na začátku úterý. A to jaký scan to udělá, se to promítne až jakoby o den později v těch soubojích. To je proto jsme nebyli hnedka jakoby v té mezinárodní aréně hnedka první den, potom jsme jako dosáhli top 1. A vážení přátelé, posunuli jsme se z 18. místa na 10. To znamená, dneska, když si půjdete do hry, je to teda samozřejmě jenom dneska, a podíváte se na útok ohledně 18. místa, tak vidíte nás. Pokud se podíváte na útok ohledně 17. místa, tak vidíte nás. Pokud na 16. místo, tak vidíte nás. A tak dále, a tak dále. Až pokud se podíváte na náš útok na 10. místo, tak vidíte nás jedinkrát prohrát. A proč jsme prohráli, to si ukážeme za moment. Každopádně, jenom bych rychle rád okomentoval, pak samozřejmě zase budeme věnovat, nebo pak vám zase hnedka odpovím, kolik nás vlastně bojovalo proti jednotlivým cechům. Takže tady nějaký Rising Phoenix, omlouvám se, to ani není žádnej fůznutý server zatím, to je myslím nějaký mezinárodní, tak tady nás bylo 42, jak jste jistě zaregistrovali, proti Hellhounds nás bylo jenom 37 a to už byla teda fůze, ok, tohle to byl německý, tak se omlouvám, jinak jsou tady už samý fůze, protože už fůzly i německý servery. Elderwolves, tam nás bylo 42 a ten souboj proti New Yorku, což je nejlepší cech na fůzi 15, si pustíme, zrychlíme a okomentujeme, nebo spíš podíváme se na ně na celý. Já mám lepší výmluvu, proč jsem přišel pozdě, šel jsem pro kebab, abych měl u streamu co jíst. Moro taky v pořádku, ale pořád Filipkovo výmluvu považuji za trošku lepší. Na EU10 asi předpokládám, že nepůjdeš, když si... Ne, na EU10 určitě nepůjdu. Hlavně, že EU10 začíná reálně v ten čas, kdy mi odlítá letadlo na Maltu, takže nehrozí. 4 postavy taky, to si myslím, že bych zhořel jak papír během dvou měsíců. EU, a jo, tak asi EU16, ale ty vole, ten Black Friday, kámo, to už je ti pak k ničemu po dvou měsících. Hlavně, že jo, EU15 začne, ale EU15 začne před legendárkem. Ty vole, mít legendární drahokamy hnedka během, no tak pozor, vole, to mění situaci. Budu nad tím uvažovat. Navíc bude už jako podzim. Pomaličku, no, mohlo by být, uvidíme, ale nevím, nechce se mi hrát 4 postavy. A nechce se mi žádnou rozhodně neplánu smazat, takže by náhodou měl někdo ten přiblblý dotaz, teda přiblblou poznámku. Máme problém v tom cechu, že je tam hrozně moc dobrých hráčů. Tak jo, tak tohle můj performance komentovat nebudem. Bylo by zajímavý, kdyby Baron z cechu New York fightil proti Baronovi v našem cechu, protože Baron má postavy všude a ne jednu. Ne, Kristýno, on se určitě najde nějaký cech. Asi nebude top to ze SK cech, protože ho nemá kdo poskládat, když tam nejdu já samozřejmě. Ty vole, tak jsem si to ego tak jako uhladil. Ale nějaký co ze SK cech, třeba top 3, top 4 bych řekl, že se postaví. Ty hobby půjdou nejen na Gryfa do větší touhy. V pořádku. A to, že nezvládneš 320, to chápu, ale... Až někdy vyzkoušíš, jaký to je hrát touhu s hodinama, tak to poznáš čirou radost, čistou fantáziu. A trocha i do hele? No teda. Ale sportovče to se nevyplatí. Jakoby pokud nejseš v top cechu, který to vyžaduje. Ale jak chceš. Měj se, Filipko. Docela dost z toho našeho prohraného souboje taky udělal ten jejich předposlední, který to nakrytoval jak blázen. Honzeku, podívám se, já jsem viděl akorát jeden monster fail, který si ukážeme. A tady už to... A jako mix, tady někdo nám ještě jako pořádně zavaří. A nevím kdo. Ty vole! Přes miliardu kryt v souboji? Hezky. Tyhle ten kajík. O, tyhle, ten není vůbec špatný. Ten jako vůbec, ty vole. Hoši, já taky vám, ještě pak vám další věci, které vám ukážu dneska a děvčata, dneska vám budu ukazovat spoustu věcí, protože
To by normálně stálo za video, ale ukážeme se tady. Protože zkrátka dějí se zajímavé věci. Takže Lusitanos, tam jsme stačili 43, tady dokonce 42, Anonymity už 46, ale podíváme se na souboj proti Spectacular, nebo aspoň si to pak přeskáčeme až dočtu chat, a pak se samozřejmě podíváme na ten, který jsme prohráli. Skoro víte, že kdy budou servery, jsou to pouze odhady, a Denis poslal tabulku eventů. Jsem rád, že koukáš na náš cechovní souboj, tak musel jsem ukázat hlavně naši CZSK bitku. Těším se, až si to rozdáme proti Mariovo PPP cechu na fúzi 18, akorát ještě nám chybí pár příček. Ale udělali jsme, nabrali jsme nějaké posily, taky vám musím ukázat, kokos, to je tolik věcí, každý den na té fúzi se něco děje, kámo. Já jsem vytlemený jak lečo, protože snad nikdy, a to bez zesera nenikdy od té doby co, okej, okay, naposledy když přidali stinný podzemí, to znamená na začátku čtvrtý série, v mých úplně prvních videích, které jsou aktuální ještě jakoby přístupný vám všem, tak to byl doba, kdy bylo podobné množství kontentu z F16, nebo to z S15. A od té doby dlouho jakože furt tak, jak se to jako vlnilo, ale prostě teďka je furt co začít, furt se něco děje, furt lidi přistupují, jakože nejsou to prostě zdolávání podzemek, jasně, ale myslím si, že nás long-term hráči a srdcaře stejně zajímá víc prostě analyzační videa a kanalizační videa samozřejmě taky a takový ty srandy. Mohl bych už si začít, ne, já jsem ho chtěl dorazit tam toho, abych byl hrdinou bitvy. No vole, ani nepokrytuju, tak to je, to mi zas, hrdinou bitvy mi zas vyžere přiopilý Pepa bez tak. A nebo Makon, tuva, Makon dobře zakrytoval. Co Pepa, dobrý, dostal kryt, oh, easy, nevím kdo je hrdina bitvy tady. Nazdar Kugoslave, dobrý večer, Rudé jehličí, dobrý večer. Tak tak není problém, já zakládám svůj a máme, jo to, a jo vlastně, já jsem to viděl na skupině. Že jsem to viděl správně na FB skupině. A tak jestli už máš 40 lidí, tak to poskládáš během posledních pár dní před startem, to je úplně v pohodě. Jestli máš teďka 40 lidí, kteří jedou full tryhard, tak to už pohodě doskládáš, ale pak budete mít možná problém s náhradníkama v průběhu serveru, jak budou lidi odpadat, pokud to bude slabší server, nebo spíš jakoby s udržením kvality těch náhradníků, ale s tím se potýkáme my všude, na EU5 i na EU8. Na EU10 bude klasická kombinace creatorů, Michal, Knight, Gilmax, Smeky, Dom, ano. Ale ty, Denisy, na koho jsi zapomněl? Na hodnýho strejdu, ty vole, ten tam není poslední server. A Michal ještě není creator, taková poznámka, ale doufám, že brzo bude, protože dělá videa líp a častěji než Knight. Sorry. But it's true. Minimálně poslední pár týdů. Kumi jede skrz hodiny jen úkoly delší než 2.30, tyhle jede normálně ručně, chce to dělat podobně. To je dobrá taktika, když chceš ušetřit. Hele, se vyplatí jako houbařům něco sušenkovat patra s ovocem? No to znamená pak, že sušenkuješ skoro všechny patra. Sedlos nemá zbraní, je tady na streamu? Ty. Všichni budou mít povinně od 11 večer do 1 do rána nasazený zbraně a full sety. Žádný tady ve taktiky na goldy, že se budete nechávat sfarmit v aréně. Prdlaj spěkný, budete mít na sobě všechny itemy, abyste takhle... abyste nás zbytečně neoslabovali. Smeky není na EU9? Smeky je na EU9, ne? Nestihl to už smazat zase? No, Gilmák je všude. A Gilmák teďka rozjel svou sérii velkou, takže ten bude všude i... ten bude všude ještě dlouho. Hele, sportovče, i trocha ta zdolávání musí být čas od času, ale... buď to tenhle ten týden, anebo až budu na Maltě. No prostě, viděli jste, prosím, já jsem se zase, no, samozřejmě se všichni koukáte na mě, na ten malý čtvereček na té webce, logicky, ale pokud se koukali na tu obrazovku taky, tak jste možná už zahlídli, kde je problém na tomhletom souboji. Problém je, že ten souboj, nebo že se stejným setupem jdeme do souboje i do tohoto souboje, takže už asi víte, jak to skončí, pokud jste sledovali pozorně, ale pro ty, co ne, tak si ještě nechám vás ještě vycukat trošku. A i to zdolávání musí být sportovče. A během následujících pár maximálně dvou týdnů, ale spíš si myslím, že dřív, možná už na ten týden, vám naservíruju velkolepý zdolávání. Velkolepý. Nebude to stinej Zeus na mý postavě, to ne, ale bude to něco skoro tak dobrýho.
Pro někoho možná i lepší. Asi už víte, kam tím mířím. Dokáže překrýlet dobrý večer. Já na fotoskopině nejsem, tak kde jsem to viděl? Viděl jsem. Tak kde jsem to viděl? To mi neříkej, že jsem to viděl na taverně. Na taverně si? Případně kde jsi ty lidi teda sehnala, to mi neříkej, že jenom se EU9. Mr. Tombola. Zdravím Kuky, teď jsem se po pár letech vrátil k SF, ale už se blíží můj souboj. Chtěl bych se tě zeptat, zda ještě funguje nějaký album helper. Bohužel, Davide, nevím o žádným album helperovi, který by fungoval současně, protože hra přešla na nový backend a od té doby album helpery nefungují. Opět jsem dostal na budku jak svině. No nevím, jak Smeky má Nick, ale Nicky Smeky a Smekos na EU9 opravdu nejsou. Smek? Ne? Buď jsem udělal scan špatně, nebo máte 90,26% to si děláš prdel, kámo. 90,26% šanci proti cechu Mária? No já jsem říkal, že rovný dělají hodně. A on má o víc jak 20, víc průměrný level. No kámo, jestli porazíme Mária v mezinárodní síni slávy, tak to bude hustý. To znamená, pokud toho, já teď prosím, jak to není osobně proti Máriovi, jo, absolutně ne, ale prostě jde o to, jakoby, který cech bude nejlepší, jakoby z československých, pro srovnání s Němcema. Pokud dokážeme porazit Máriu v cech v mezinárodní síni slávy, tak v elevátoru budeme, třeba o milion elevátor budu lepší, protože prostě všichni u nás, buď to jsou houbičkáři, anebo mají dost hub našetřených z té fúze. Oni mají vlastně všichni houby z fúze, že? Z toho fúzovýho kódu. To je jedno, prostě stejně rozmeteme na kopy teď, kámo, jenom já udělám 200 000 bodů. To je víc jak půlka Equilibria, ty vole. Sorry. Ono vlastně už nefunguje ten cech na V45, tak smůla. To není možný, Denisy. Ale společenství, že jo, tam bude buď jeden nebo druhý cech. A myslím, že scan udělal špatně, protože Mariu v cech porazil společenství, takže, a jsou teďka top 1, myslím, takže to mi nějak neštimuje, že by je porazili, když tak na ně máme takovou jakoby rozumnou šanci, takovou o tolik menší šanci, ale je to možný, no. Nespochybnuju tvůj scan. Ano, Prixoman už ví, odkud vítr vane. A nemají tam sundaný zbraní, Denisy, nebo něco takového? OK, hele, Nikolaj, mistr disciplína, dostal na budku a... Je to tak, oni teda asi možná měli ještě jednoho hráče v záloze, protože jich bylo přihlášených jenom, připojených jenom 49, ale The Chosen One, naše skrytá, ne tajná zbraň, naše veřejná zbraň hromadného ničení, neměl zbraň. Máš devátýho hráče podle celkových statů na světě a on si nevezme zbraň do souboju, chápeš to? A my samozřejmě ještě nemáme vychytaný, kdy se ty cechy skenujou na tyhle ty souboje, takže to vychytáme. A je to úplně jedno, protože pokud dneska jimi bude, všichni budeme prostě ve fullu, tak si můžeme posunout prostě hnedka tam na pozici, která nám jako náleží, nebo na kterou si jakoby vybojujeme. Není to prostě, že bychom se posunuli jenom o jednu pozici denně, ale můžeme jít prostě hrozně vysoko. Což myslím, že tady to funguje jinak. Že tady to funguje, že vždycky bojujete jenom v souboji s hráčem pod váma a nad váma, ale já jsem byl tady v této aréně jednou na jeden den, takže nemůžu soudit a oba souboje jsem prohrál. A myslím, že jsem ztratil jenom jednu pozici. OK. Tak v tom případě jsem to nemohl vědět a tím pádem to ospravedlňuje moji neznalost. Kdyby chtěla promo, tak můžu zařídit. Pokud teda říkáš, že máš 40 tryhardů už, to si myslím, že by mohlo hodně lidí nalákat. Dostal jsi odpověď? Davide, jsi se na něco ptal? Asi odpověděl jsem ti. Davide, nevím, na co jsi ptal, ale asi ti odpověděl někdo jiný. Nebo jsem ti odpověděl já, už si to ani nepamatuju. S32 se slučuje po elevátoru. On ne, Gekko ne, podle mě neměl jenom zbraň. Jenom zbraň neměl, protože staty měl velmi podobný. Bezeměnko, dobrý večer, čau. Simulace počítá s maximální aktivitou, OK. Jakože by Mario se porazil společenství na šanci 1:4, no? To jsem zvědavý, jak se to bude vyvíjet, dneska jsme si psali.
Zbraň hromadného ničení neměla zbraň, to nedává moc smysl, ne? Teď jsi mě dostal. Tyto konsekvence jsem nezvážil. Kurňa. To jsem úplně nevychytal, no. To je pravda. No, každopádně. Od videa dnešního pro vás, a já jsem ho točil, myslím, včera jsem ho točil, jsme udělali dvě posily. První z nich je Morgulus. Měníme hráče, ty, kteří nemají maximální runy. A plus jsme tady měli takovou jako anketu, že jsme všichni napsali jako něco o sobě, aby jsme se poznali. Takže ti, co neměli maximální runy a navíc se vysrali na anketu, a nebo aspoň jedno z toho, no prostě dva hráče jsme vyměnili, zatím šli z kola Beronova druhá postava, Beron 13 myslím, a to byl ten druhý, nějaký Boris, který prej jako byl mega, ještě z původního cechu, mega neaktivní, jakože že vůbec nepsal do chatu a tak, to je jedno. Každopádně posílil nás Morgulus a hlavně nás posílil druhý nejvyšší level aktuálně, Mikey TNT. Druhej, vlastně nejlepší hráč z S, nebo nejlepší hráč možná z S1SK společně s Gangstarem. Takže máme tady docela velkorážní mágy. A dovolte mi teďka, dejte mi prosím 12 sekund, víc ani ranu, abych vám něco našel, protože si myslím, že je to velice, ale velice zajímavé. Tudíž. Toto je tabulka nejlepších hráčů podle základního statu, nikoliv celkového, ale základního. A aktuálně, vážení přátelé, na druhém místě do Chosen One 586 679 statů. Mimochodem, tady ten borec, myslím, jede full výdrž. Teda, no full výdrž určitě nejde, ty debile. Jede určitě full inteligenci a myslím, že výdrž má třeba jenom, no prostě málo. Pak se můžeme podívat. Takže, pak je Lajčík, nice. Ale, sedmý, Mikey TNT. A devátý Gangstar, hoši, my jsme normálně, jak se to jmenuje, Glass Cannon, ne? Je výraz pro tanky, který mají jenom zbraň. Myslím, že tak se tomu říkalo, že World of Tanks tomu říkalo minimálně. Glass Cannon, možná, nevím. Skleněný dílo dává to smysl. No každopádně, máme tři nejlepší hráči, asi, ještě Nikolaj je tam. Ale Nikolaj má trochu rozumněji rozvržený staty. Máme prostě tři mágy, který mají totálně insane staty. Teda inteligenci, takže prostě pokud to tady kluci dobře nakrytují, tak podle mě můžeme porazit úplně koukoliv na světě. Takže posílám gratulky, protože tohle je, a teda pojďme si spočítat, kolik má Šturm Hexe, kolik má výdrže. Protože má 670 000 inteligence, nevím, proč to zase tak laguje, whatever. Christine má taky hodně zajímavě rozvržený staty, to si pamatuju. Jo, takže Borec má 80 000 výdrže na 670 000 inteligence, tomu říkám aspoň gold, tak tyše trefe. No, a ještě teda kolujou líky tady po serveru, že i pár dalších velmi dobrých hráčů zvažuje přestup k nám, protože se mi líbí idea prostě vytvořit tryhard cech a jít si pro co nejlepší výsledek v elevátoru i v mezinárodní aréně, abychom mohli konkurovat Němcům, takže uvidíme, jak to nakonec dopadne. Každopádně zítra, pokud bychom se nějak brutálně posunuli na vyšší pozici, tak prostě klidně jenom o tom natočím video, protože hele, stejně vás to baví, nedělejte, že vás to nebaví, takže dopřeju vám to. Takže to by bylo teda S15 taky, ale hlavně F16. A můžeme, pokud vás ještě něco zajímá, že bych vám tady ukázal na streamu live, tak můžete napsat, a když tak se pak přesuneme na další postavy, kde budeme hledat valentýnský mazlíčky. Helper už ne, aha, jo, svatý hrál od level 90, že ti blikají itemy, to je pravda, mimochodem dohledejte si valentýnský itemy, pokud ještě nemáte, Pambu dobrý večer. Ano, Mike TNT nová posila, přesně tak. Dívám se, že ještě nemáš najít lidi v poště, aby si nemusel hledat ručně. A já na co bych hledal ručně teďka, když už jsou ty denní mise jako různorodý, tak já jsem schopný ty denní misi udělat bez toho, aniž bych je hledal. Nevím, není náhodou v mezinárodní síni hráčů, není no. Nedivím se, že není, protože ty vole, Bříza je tam. Jo, oni se vlastně fůze, už to chápu, ono už těch serverů zase tak moc není, ale tyvo, i tak respekt za toho battle maga, hustý. Come on, teď přišel ten borec hod naproti, jestli mi ta piče zase bude vyblikávat, tak už mu taky něco ukážu mu, že je jednička. A bezejmenko, tyvo, hoši, to je,
to je Bafa, to je reprezentace Gare. Kámo, samej Čech tady, na těch českých serverech. Ne, to byly mezinárodní předtím, kromě Gareho. Ale jo, dobrá práce. Kolik je teďka serverů? Už jenom 116. Kámo, vážně, ten server furt existuje. Wow. Glass Cannon, nice. A kolik máme my, Denisy? Poslal bys nám to, ty staty? To znamená, společenství má nějakých 280, 290 tisíc skoro a Mariův má 410, tak to by měly být lepší, ne? Když chtěl jsem se tě opýtat, jaká klasa je nejlepší na nový server, když jdem Eko? Demon Hunter je nejlepší, ale nejzábavnější vždycky je, bude a zůstane mák. A jo, to jsem mohl, Dominiku, no, tak jsem si to vypočítal. Kdo nemá v cechu max runy? U nás? Já nevím, to se mi nechce procházet. Morox nemá, Morox se snaží dohánět, ale pokud bude velký zájem o hráče, tak nevím, možná ho na chvilku odešlu do akademie, ale fakt jenom na chvilku. Zatím to není v plánu, ale může se stát. Hapči nemá, Chuck nemá, to jsou tři. Čtyři, myslínek. Kámo, s myslínkem jsem se hádal tak 2 hodiny v cechovním chatu, doslova fakt hádal. V posilce jsem, kámo, byl tak vytegrovaný, že jsem nazvedal úplně rakety, takže díky vlastně, ale bylo to hrozný. Protože prostě nejel na ty grovy, ačkoliv a jsem mu vysvětloval, že investice do Gryfa je to nejlepší, co může udělat jako free-to-play hráč. A on prostě mi říkal, že on argumentoval tím, že však je lepší než 99% hráčů a já. Ale můžeš být ještě lepší, když budeš na Gryfovi a on. No, to bylo hrozný, já to nebudu ani replikovat. Každopádně už si ho koupil, takže děkuju za, ušetřil mi nervy. Pátej Beroun, myslím šestej Atko taky nemá, a kurňa. Sedmej Avler. Většinou lidi, kteří u nás mají dvě postavy, a to Avler a Beroun, teda už má jenom jednu, ale měl dvě, tak ani na jedný nemají maximální runy. Hoši, co to je? Vyjedete kvantitu nad kvalitu, to není správně. A pak myslím teda poslední je Avler, že jo, 9. A ještě Petr, 10. A ten má teda staty úplně v přepalu. Takže 10 lidí, no. S tím, že teda třeba 4 z nich prostě jsou statově na tom tak dobře, že prostě se v tom cechu zůstanou, nebo takhle. No prostě v tom cechu zůstanou, i kdyby prostě hromy blejskaly do hlavy, takže mě, nebo komu, to je jedno. Prostě vole, i kdyby se stalo cokoliv. Zase plásnu úplnou píčovinu, to je jedno. Sorry, jsem dneska, nějak mi to dneska střílí ty slova z pusy, ale mám dobrou náladu. Takže 10. Adame, dobrý večer, čau. Typek v mojem cechu nezostal toho valentýckého mazlíčka ani na 12. pivo. Ty vole, ještě si pivo šetřím, mě to vůbec nedošlo, ale já si šetřím všude a je to dobrý. Ne, omlouvám se, Danopolky, nebudu hodnotit postavu, protože na to dneska nejsem v tom moodu. Ale brzo bude hodnocení postav pro členy. To je jen tak jako off topic. Mimochodem, to tady jen tak zmíním, aniž bych nikoho motivoval. V neděli bude výjimečně, naprosto výjimečně stream jenom pro členy. A budeme na něm koukat na starý SF Playerovy videa. Vyberu 3 nejlepší, podíváme se na videa a pak si nějak okomentujeme. Veřejně nebude proto, protože nemůžu cizí content sdílet veřejně, ale můžu na něm vydělávat, takže... A záznam taky nebude veřejný. Bude jenom pro členy. Takže kdo by se chtěl podívat na své bojerový starý videa, který jsou samozřejmě smazaný, proto je to tak exkluzivní, protože vy je vidět nemůžete. Budou teda jenom v 360p, ale to je jedno. Tam jde o to experience, o ty moudra z roku 2013, který platí dodnes. Hele, Kristýne, tak mi teda Demon Hunter baví hrozně na EU5, ale hodně lidí píše, že to nebaví, no. Berka? Nejezdí Berka, Berk není zábavný. Ne, to nebude sportovče, doufám. No Honzeku, ale měl jsem pravdu, ne? Já jsem to srovnával, když, jakože Tigra s Gryfem jsem srovnával. Jakože se bavíme, on argumentoval úplně nesmyslně, to bylo jak když bychom srovnávali auta podle zrychlení. A já mu řekl, Porsche zrychluje rychleji jak Škodovka.
A on by mi na to řekl, no jo, ale do Škodovky dáš, vole, pět dětí i s lížema. A já, no a co, vole, bavíme se o zrychlení. No to je jedno, vole, má grifa, už se nebudu rozčilovat. To je důležitý, pro mě je to fuk, ale pro něj je to důležitý. No a tady, dobrý večer, čau. A on, ale on si jako, já nevím, prostě, to není o tom, že si nenechá, ano, prostě, no to je jedno, já to nebudu to komentovat, jakože hlavní, že si nakonec koupil, pro něj, jak říkám, je to fakt jedno, postavu má dobrou, má dobrý staty, v cechu by se udržel i bez grifa, ale jako bude mu líp s tím grifem, uvidí to sám, podle mě už ho nikdy neuvidím na Tigrovi, protože zjistí, že grif je cesta. Já mám full max runy a ani jsem se tam nedostal, kam, k nám? No tak jako... Bohužel? Nebo kam? Ne, 57% nevadí, vadí 23, 27, ale jestli máš 57 nebo 60, to už je jedno. Nad 55 už je to v podstatě fuk. Je dobrý mít 57, 58 a víc, ale nám jde o to, jakože většina těch hráčů, o kterých mluvím, že nemají maximální runy, tak jsou hráči, kteří jsou pod kvadradecilionama, z pravidla. Nebo na kvadradeciliony. Moro, teďka to půjdu hledat, tak doufám, že mi taky padne. Michale, nevím, ale když i jako free to play můžeš mít tu plemtečka v čase fúzí, můžeš mít i jako free to play obě vylepšení na posledních dvou atrakcích a v takovém případě by to mělo trvat nějaký 4 roky cca, když pravidelně obětováváš. V neděli? Nevím, jestli to bude v neděli. Ještě nevím, kolik natočím videí, takže to budu muset naplánovat nějak. No jo, ale ty videa jsou smazaný, Dominiku. Ty videa... Ale jako asi by, jako... Ne, prostě to bude jenom pročený, vole. Podle run? Proč podle run? Já jsem se ptal na to, kolik mají statů ti lidi. To je hrozný skin, hochu, v tom je všechno tady v tom skinu. Podle mě v tom skinu je, jestli jsem si dneska pořádně vytřel prdel nebo ne na záchodě. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No, 9 lidí nemá ani 30%. A jeden má 54, ale to je fuk, říkám. No a takže jenom 9, takže jsem se přepočítal. OK. To vám ani nebudu ukazovat ten skin, protože to by se vám zapálila hlava. Denis prostě... Bez tak je tam nějaká volba, jaké parametry chcete v tom skenu mít. Denis, ano. Všechno tam bylo. Jak pozvrat se nejrychleji runy? Musíš tam nasypat, Jane Žulko. Dva vozíky přes creator code Kugisplay, vykoupit to celý a jsi tam instantně. Přibližně 250 dní na runového císaře. A to je 4300 hub za všechny vylepšení, to zabere 30 dnů. A zbytek 220 skipů cca, krát 25 houbiček, to je nějakých přes 5000 hub. No, hele, do 10 000 hub se vlezeš. 3 vozíky, máš maximální runy za 7 měsíců, nebo za 8 měsíců. Ty vole, o čem se tady bavíme, kluci? To je investice do budoucna. Já se hrozně oblouvám. Je to hrozně baví. Ne, prosím vás, nedělejte to. Kupte radši něco své přítelkyni nebo přítelovi na Valentína, ale vzhledem k tomu, že jste všichni tady, tak si objednejte pizzu místo toho. Ach jo. Ty vole. Jakou máte tu akademii? Samotáři a pak máme ještě, není to napsaný v cechovním popisku? Proč to není v cechovním popisku, taková informace? Máme samotáři a řád výkupníků. Takže tak. Ano, přesně, Berk byl super, dokud ho playa úplně nepotopila, souhlasím. Nebude. OK, dobře, Kristýno, beru. Nešel ti jakože Discord zprovoznit a proč jsi psal na YouTube pod video s Discordem? Co, nechápu, Michale. Ano, jsi schopný maximálních run dosáhnout, Big Hede, ale za dlouho. No, ne za dlouho. Okay, jako ty příšery by to ještě hodně zrychlili. Ale...
Jo, seš. Ty 4-5 let odhadem, plus minus autobus. I s těma dvěma vylepšeníma na základ si myslím, že by to takhle šlo. Je to public script? No jo, ale my nejsme, všichni nejsme tady skripteři, Denisy. Jsme škripleři. Hamis? V Lučišnicích? S Hanzíkem, ok? Boko zbraň máš dobrou, o tom žádná. Co jsi to dáváš, co platíš? Můžeme dát like tomu? Čivo, dám ti like. Bez zprávy, Kristián Kohl, 50 korun, děkuju moc za podporu, pane, jsem rád, že se dneska bavíš, hezký večer přeju. A to vám všem samozřejmě. No, a ty máš maximální runy. No, máš hezkou postavu, o tom žádná. Škoda, že jako fakt, teď prosím, to není sarkazmus, jo, to tak, on by to tak možná vyznil, tak jsem to radši upřesnil. Fakt škoda, že v tom ceku je prostě jenom 50 míst, no. Bohužel, ale hele, když budeš hrát disciplinovaně, tak určitě jednoho dne se spolu uvidíme. Můžeš jít zatím do akademie a už pracujem na tom, nebo spíš Tadeáš pracuje na tom, který organizuje ty akademie, aby i lidi z akademie, nebo takhle, napíše mi, kdo má zájem být u nás na Discordu pro lidi z akademie a bude ještě speciální roomka pro lidi z těch akademií, aby mohli aspoň jakoby s náma chatovat na Discordu. Takže je teda pravda, že tady mnozí hráči jsou boomři a chatujou spíš ve hře, kde se ty konverzace neukládají, takže si je pak nemůže později nikdo přečíst, což mě teda trošku mrzí, protože nestihnu všechno přečíst, ale to se nedá nic dělat, no. Hele, Denisy, Číkony jel dneska půl dne na praseti, protože mu došel grif a prostě hvězdy září v září a Číkony jel na praseti půl dne. Doufám, že s ním měl touhu, ale to asi hádám, že si to pohlídal. Domčo, dobrý večer, daří se fajn, udělali jsme si zase detailní analýzu progresu nebo změn na fúzi 16 a teďka už jdeme hledat mazlíčky valentýnský. Takže, vážení přátelé, teďka, jestli se zase, jakmile uvidíte, že jsem nejsem disciplinovaný a nefokusuju se na hledání mazlíčka, tak řvěte, křičte, pište vykřičníky, označujte mě v tom chatu. Hledáme vodostrov, jestli dneska, udělej mi to lehký, hro, pojď. Easy business. Dobrý, můžu si s vámi zase povídat. Výborný. Pecka. Michale, nejsem si úplně jistý, jestli ti vůbec můžu nějak poradit s tím, jak se přihlásit na Discord. Myslím si, že to je jak nainstalovat Steam. Myslím si, že by na tom neměla být žádná velká záhada. Takže by to mělo jít při troše dobrý vůle. S kvadracilionů mi to bude trvat dlouho, mám koupený obě vylepšení na monstra a VC. Turuku, děkuju moc za podporu a vítej zpátky mezi ekomástry, děkuju moc. Záleží, jestli máš jeden kvadracilion nebo 999 kvadracilionů. Ale obecně ty kvadradeciliony bez skipů s oběma vylepšeníma trvají třeba jakože od jednoho do kvadradecilionu do 999 4 měsíce, 5 měsíců, něco takovýho. Jsem možná ještě velký optimista, tyjo. Dlouho. Michale, dobrý večer, čau. Stejně Lukášovi, Lukáš Vyčiště. Tento nick tady vidím poprvé, minimálně psát do chatu, každopádně vítej na streamu. No, Dominiku, tak to jsi vychytal. Když koupíš dvě vylepšení na, no, obě vylepšení na první atrakci, nebo dvě vylepšení na jedny z těch prvních atrakcí, tak to už ti nezbývá nic jiného, než je full platinu. Oh shit. Kámo, tady to mi nedělej tady ty decision.
ty vole, dva staty, anebo hodně expů. Tohle je, to je, co byste vzali vy? Já bych asi expy. Kdyby tady bylo aspoň třeba 2,5 milionu expů, tak bych vzal tenhle ten quest, na rozdíl od Rafuse třeba, ten je prostě full expy. Ale teďka teda si myslím, že vezmu tohle. Ušetřím si dva staty. Patriku, ježiš, počkej, já jsem nevykal ty staty vlastně, tak to se ještě musíme vrátit. Vypadá to furt na prd, ale já teďka vyklikám jenom staty kvůli elevátoru a pak už si nebudu klikat staty až do toho videa, protože bych ho nerad dal omylem. Vůbec ho neskouším už, Patriku. Ale po miliardu bych mu určitě ještě nevzal. OK, Moro, OK. Tak já budu ten... Počkej, mě dopsal, že nějakýmu kolegovi z cechu nepadlo ani na 12. houbu, takže asi ne úplně všem. Jo, to se hodně vyplatilo, bylo z toho hodně expu navíc. To bylo v pohodě. Pak ti padne takovýhle quest a všechno se vykompenzuje. Mimochodem doufám, že sledujete na taverně růmku F16, protože Čikony tam vždycky napíše, co chce, aby Čardenice brala za itemy, a nějakou záhadou mu to vždycky vyjde, že druhý den ta Čardenice ty itemy fakt bere, takže kámo, ta hra je rigged jak svině. Teďka už se tady ty hry nechce zúčastnit, protože už se bojí, že mi na to lidi přišli, ale my insideri víme, takže doufám, že, no, my se ještě večer domluvíme, co tam zítra bude na F16 u Čarodejnice, a zase si vyházíme inventáře, aby jsme vydělali pořádně, zarobili cash takzvaně. Není čas na stresy, píčo, žijem rychle. Funguje furt něco jako Juro, dobrý večer. Funguje furt něco jako Album Helper, nefunguje Album Helper, nefunguje. Ale funguje svatý grál, to znamená, že když nějaká nálepka funguje, tak ti bude blikat na tom hráči, takže stačí jenom prostě rychle klikat, no, takhle nějak, abys to stíhal jako vnímat, a ten item bude blikat. Ten, který nemáš v albu. To je takový Album Helper pro... takový legální Album Helper. Chtěl jsem říct Album Helper pro chudý, ale to není pravda. Může ho využít každý. Hezký quest, musím říct. Ty jsem to nemluvil, jakože není to se zpoždění ten stream, akorát moje odpovědi na chat jsou, ale akorát jsem si to uvědomil, že bych to mohl okomentovat, takový krásný quest až zpětně. OK, tady bereme XP, to je jasný. Já mám na full runách se 7 vylepšeními, takže pár vyhozených hub, ale v long run je to na nic, no... Jo, že jsi na full runách, promiň. A tak lidi, kteří začínají dneska, tak už prostě... Pokud si koupí vylepšení na první atrakci a jedou eko, tak je to pouze jejich chyba, protože máme v naší komunitě nejlepší tutoriál na správce arény, takže... Ty vole, to si děláš prdel, ne? Tak to jsem hodně prohloupil teďka, to jsem hodně prosral. Nečekal, že mi potom tak špatný questy. Ty vole. Ne, teď tam bude za 5 milionů. No jo, pojď. Easy. Dneska mi to, jakože občas ta hra podělá, ale zrovna dneska to docela vychází. To už je poslední? Jo, to už je poslední. Tak uvidíme, jestli něco vyděláme tady. Teď jsem to zakřik, kámo. Dobrý, nezakřik. To není čerce. No. Vezmu tohle a budu doufat, že tam bude třeba 6 milionů teďka. Ne. OK, hodně goldů, to je fajn. Teď kdybych si uvědomil, že jsem měl hledat toho mazlíčka, až mi nepadl. Ha! To byl trošku problém. Uvidíme, jestli nám tam hra rigne ještě... jeden vodostrov tady z toho posledního piva, ale... Já myslím, že ne. A? OK. Nevím, jestli je zvýšená šance na to najít tady ty oblasti, když je mazlíček, který padá jenom jednou za rok. Každopádně dobrý. Tak tady se vyprázdníme. Milionek za hodně krystalu s bohem. Dva milionky, milionek. Witch event začíná už v pátek, takže...
Můžeme si nechat všecko. OK, OK, Lukáši. Beru na vědomí. Nebereš piva po jednom, Rudej hřičí, neberu, protože jsem vocas, ale vyplatí se to jenom, když jdeš na goldy, nebo vyplatí se to jenom na levelech 480 a víc, řekněme, protože tam nejde o, tam jde o to, že ti protýkají goldy na těch vysokých levelech. Ale tady na tomhle levelu ti neprotýká vůbec nic, maximálně záchod, takže v pohodě. A tím myslím tenhle záchod i tenhle záchod. Tak v tom případě Big Head asi nikdo nemá, ale na jaký seš na starým serveru nebo na novým? Pokud seš na starým, tak doporučuji zabrousit klidně na pozici třeba 4000 a prostě hledat hráče, kteří zrovna v období toho Valentínu skončili, jako je to malá šance, ale když proskenuješ podle mě 1000 hráčů, tak jednoho najdeš. Nevím, to bych asi zkusil já. Tak, výborný. Tak, dáme ještě návrat zpátky. Tady bude ještě drahokam vlastně, viď? No jo. Vypečenej drahokamec. Jdeme rozklikat saty. A jdeme do nuly, protože je budu všechny potřebovat na hlevátor. Sportovče za dlouho. Nevím, ještě kdy ho skončím, ale ne dřív jak na levelu 460. Klobouky nebo boty? Já myslím, že já bych potřeboval boty taky, anebo rukavice, myslím. Ano, Farsniper, pokud to uděláš tak, jak píšeš, tak určitě budeš mít možnost se přejmenovat, to je pravda. Sprcha už opravená, Rudé hryči, už jsem to dneska říkal, o víkendu jsem byl celý víkend v práci. A mezi tím se mi opravila sprcha zázračně. V pondělí jsem celý odpoledne a večer uklízel. Jako... Pleja má hodně fekální humor, no. Oni, to je prej, jak my prostě všechno nazýváme prostě pohlavníma orgánama, řekněme. Tak v Německu mají prej strašně jako fekální tady ty názvy, že prostě všechno. Jak my prostě jdem... Kurva, do píči, všímáš si, jak jsem jako se snažil to zamlčet, jo, aby si toho algoritmus nevšiml, YouTubeovej. Tak Němci to mají úplně stejně akorát s fekáliem, až mají prostě několik typů názvů prostě fekálie, jakože nevím, ale jako je, že místo, že to je v píči, řeknou, to je průjem, nebo něco takovýho. To jsem teda slyšel, jo, německy neumím, ale nevím, že jsem tohle to slyšel, asi v hodinách Němčiny nám to říkala už tolik jako zajímavost, ale bůh ví, kde v Německu byla, to byla taky. Velký stará. No. To už. Stará přívrženkyně rakouských malířů, řekněme. A tak. Dobrý večer přeji. Milcekovi, tobě dobrý večer. A Adam XS. Kámo. Nechápu, jak jsem jedno mohl našetřit přes 200 miliard. To byl hrozný oprus to klikat. Jsem to snažil vyklikat ve videu, myslím, nebo na streamu možná, a to prostě nešlo. Teď je otázka, jestli po doklikání budu mít přes 300 000 inteligence. Myslím si, že ne, myslím si, že budu mít tak 299, ale bude to oprsa korejský ženy. Tyve, jste úplně přestali psát? Už mě zabanovali? Kurňa, měl jsem mluvit slušně. No jo. Kamo, to je, propaluju to pohledem. Tak gameplay. Fuh. Yes. Pořád jsme live. Normálně bych se bál, že mi zabanovali. Má aura nějakou cenu potom, co získám mazlíčka? No, aura ti zlepšuje itemy. Za každou úroveň aury ti padají třeba o 4 až 5 statů lepší epiky na tripla. A jakoby i všechny ostatní itemy, takže ano, má to cenu. Přijďte odpad. Průjeme jde dál, výborně, výborně. Mrk,
Let's go. Let's go, kámo. Kolik mám nakonec? 133 tisíc, jo? Nazdar, bráško. Unexpected svině, největší highlight streamu. Tady si dáme ten jeden pokus na Dia. Bych to bez tak vyhraju? Ne, absolutně bez šance. Ale už se to blíží pomalu, ale jistě, nebojte. To se najednou zlomí a budu ho dávat až moc dobře. To vypadá úplně stejně jak před půl rokem. Nebo když jsem si ho odemknul. Hele, mám ještě góly. Ne, nemám. Okay. Dobré jsme, ne? Tak to by jsme měli. A tady, o, no počkej, tady to je mi k hovnu. Na EU8 bych ho potřeboval. Aha, to máme stat. Jo. Jinak už mě fakt popadali docela dost těch drahokamů nových. Mám tady jeden, druhej, třetí, ok, tři velký, ale padlo mi i hodně středních, tady jeden, druhej, třetí, taky tři. Takže pomaličku už se rovnávám s Němcama, tady samozřejmě ne s těmahle, co mají pod mě důl, tak třeba na 50 minimálně, ale už to je docela fajn. Takže myslím si, že budu tahat náš Ekolent vzhůru k výškám. Tak, skolik má čombí takzvaný, jak... Kdo má, jak mu říká čombí, myslím. Možná se to tak vyslovuje, nevím. Taky to má, kámo, vyhubovaný, kurňa. Nevadí. Tak, tady už mám něco udělaný z denní rutiny, protože jsem už potřeboval skipnout pevnost. Takže máme, vůbec mi nepadaly teďka kamery, absolutně vůbec, totální tragédie, takže smutek, ale počkej, kolik já mám, tyjo, já furt nemám ten maximál, jo, mám maximál. Počkej, kolik, cože? To mi chceš říct, že přes 100 lidí má, okej. Okay. Tak to jsem nečekal, čekal jsem, že tak kolem z té pozice, ale OK, tady evidentně někdo hodně tryhardí správce, tady jsem tak zamyslel. Dominiku, já házím, protože furt jakoby ty věci chci rozebrat, ale třeba když ti padne věc, která se rozebere za málo a není to tady jedna z těch tří, tak ji prostě prohodíš a většinou ti to hodí víc krystalu. A máš z toho prostě epic jednou za čas jako navíc, takže není to jako potřeba, ale je potřeba, když máš tu auru 66, tak ještě jednou ji naplnit a spláchnout, abys měl maximálně dobrý itemy. Tak výborně, tady se mi nějak začalo ve mazlíčcích podetřel dařit, takže většinou se snažím jako overthinkovat ty souboje, doufám, že to neposeru dneska. Okej, okay. To by mělo být easy, ne? No, není to úplně easy. Kámo, to bylo hodně těsný, výborně. Boom, a můj nejsilnější element. Čakaraka. S morem, kámo, to tady táhnem. A samozřejmě se všema, kámo, hodně nás je v tom 30. Je freedom. Kámo, co? První je 21. vodec. Škoda, že tak není v aréně, co? Počkej, možná je. Není, ne. Hej! Kucí. Hej, kámo, to taky nesnáším, dej ten buk. Ne, tady nám to kazí. Himmelskrieger, Himmelhergot, Donnerwetter, Krumzeiss element. Tady je bude zabugovaný. Neboj, Tomáš, myslím na to, ale těší mě, že mi to připomínáš zrovna ty. To bych nečekal. Na... S30 nevím najíst všechny valentýnské epiky za boha, tak S30 je dět, ne? A počkej, to už existuje několik let, to už tam někdo musí mít nějaký slabší hráč, to mi neříkej. Klidně levely 50 je můžou mít, kteří začali zrovna v té době. Je to hodně satisfying, no? Je to hodně satisfying, toto jo. Hele, říkám, na konci elevátoru budu mít základ tak třeba 135, to víc, 136-7 tisíc a pak 13 000 statů si naklikáme až ve videu zolávání dia v nějakým timelapsu takzvaným.
moderní si ještě se bude hlavně jako hodně hráčů měnit, takže to nebude jenom jakoby progres těch hráčů v tom cechu, ale i cechu samotných, tím, že budou ještě nějaký obměny. Říkám, i u nás, a to jsme měli, myslím, ten cech hodně dobře poskládaný už od začátku, těch změn bude ještě relativně hodně. Nemůžu vylepšit nic, kurňa fix. Tak, tady by the way, už to zastlačím na další zlomový moment, kdy se zrychlí správce arény. A myslím si, že podle mě přiletím z Malty a hnedka pár dnů na to budu mít duo Vigintiliony, to znamená, že budu muset každý půl hodiny obětovat, abych byl co nejefektivnější. Tak doufám, že zrovna budu v kanclu nebo sám v labu a budu si moct klikat celý dva nebo tři intenzivní dny jak o život a mít už pak maximální šanci na runy. Teoreticky bych to tady mohl skinout ještě dokonce elevátoru a v neděli na finální pušování bychom si protočili zbraň s maximálníma runama, aspoň jednu, a bychom pušili ten elevátor ještě jako o dům dál. To by nebylo špatný, to by bylo docela jakoby upgrade i jakoby vůči Němcům, protože nejsem si jistý, samozřejmě tam určitě jako někdo to tryhardí víc jak já, ale nemyslím si, že jich je moc. Myslím, že potom co Bapos oskemoval spoluhráče a přestal hrát, tak mám teďka nejlepší runy v cechu, pokud se nepletu. Vyplatí se dělat semi dungeon stop, abych ještě vymlátil ty pozemka kvůli mazlíčkům, nebo... Ne, Ondro, to se dělá úplně běžně, že vymlátíš ty pozemka kvůli mazlíčkům. Stinej 13. patro a stinej město Intrix, to teďka jmenuje. To určitě udělej. Ano? Má? A kdo má dokončenýho správce arény na nějaký postavě, nechť pošle screen na Discordu a dostane velice exkluzivní a prestižní roli runový císař. Je vám sice úplně k ničemu, ale budete mít hezký emote vedle Niku. A každý bude vidět, že jste do toho narovali hodně peněz. Takže to je něco jak mít gold profil. Ty vole. Že bych všem svým donatorům, který poslali třeba přes tisícovku, jak to máme ekvivalentně s houbama, dal roli s gold profilem. Kurňa! Let's go! Let's do business! Ale tyhle není to špatný nápad. Ono těch lidí je docela hodně, takže... Ale ne všichni teda jsou na Discordu, zdaleka ne všichni. Ale jsou to lidi třeba jako potvůrka, která má svoji vlastní roli, protože proč ne? Protože mi poprosila. No, spíš řekla, aby jsme ji udělali. Potvůrka myslím, že moc neprosí. Ale možná jo. OK. Tož. Mám všechno očarováno. To bych měl, ne, když jsem neměl itemy. Mazlíček, vodostrov, let's go. Máme všechno, že jo. Easy business, jdeme na to. No, není tam naskriptovaný. Už jsem řekl, kdy informaci udržím spíš než moč. nejhorší je pak, když neudržíš ani jedno, no. Hej, hoši, stal se. Já nevím, jestli to tady můžu... Já to nevím, jestli tady můžu říct. Asi ne... Ty vole. Ne, to asi nevím. To není vůbec related, chtěl jsem vám říct... takovou situaci ze života, ale je to morbidní, takže nemůžu, to asi myslím, že to by too much. Zase nemůžu ventilovat všechno mezi vás, co to řeknu nebudu to říkat nikde. Víš co, jak dělám drámo, ale není to nic zajímavého. Nebo nic pro vás zajímavého. Jako reálně dejme tomu, že těch 30 itemů, co tam hodíš na jedno spláchnutí, získáš za prodej rozebrání větší value, než z toho jedno. To je pravda, Demoniku, to je pravda. Ale já prostě, nevím no, prostě furt, ježiši, tak jsem vůbec nevybíral questy podle názvu, protože tady přemýšlím nad tím, co bych vám řekl, aspoň jsem dostal dobrý XPčka. Do prčic! To je chyba. Hezký sportovče. Ano, to je pravda, v březnu budou jarní mazlíčci, takže dokompletovat, až budou.
Denisi, já se tě slyším na neděli večer, když nám krásné očko pošle skeny na EU 8 a podívám se, jak zase všichni udělali hrozně moc podzemek a já, protože jedu plesnivýho batlemága, neudělám nikdy nic. Teďka jsem teda udělal nějaký podzemka v offscreenu, ale ty hlavní nás ještě čekají, ty samozřejmě budou ve videu. Ale mě se hrozně nechtělo natáčet, protože by to byly jenom prostě doja hrdinů z dětství. Oh, let's go, tak pome. Spenduju 400 000 expů na to, aby mě padl ryboheň. Kickbox. Dobrý, máme to. Easy business, easy business. Abych ho teoreticky mohl rovnou krmit, ne? Protože peklo blice mít ještě nějakou dobu nebudu. A když s max, když brzo udělám, nebo když brzo budu mít maximální runy, tak to s tím portálem docela pohne. To, počkej, kolik jsem portál? Ty vole, OK. Tak to asi pošetřím. Ale teoreticky ho můžu začít krmit, no. Po elevátoru určitě. Uvidíme, jak tam budu s těma runama a s tím portálkem. Já vím, Moro, Taky jsem dřív hrozně stragloval s těma mazlíčkama a poslední dobou vyhrávám 5 z 5 útoků. Hlavně potřebuji vyhrát 5 z 5 útoků v pátek, když bude vodní element obraný a zároveň už bude mazlovský event. Tak to potřebuji vody, voda mi schází a chci vylepšovat jakoby max, než bude event, takže to by bylo fajn. Hlavně v pátek to neposrat. Ale taky se mi to teďka líbí, no, jaký mazlíčci hezky fungují. Němci asi polevili. Aura je nejlepší itemy obecně. I všechno. Nejenom epiky. Ne, dělat jednotýdenní skeny je úplně ideální. Tam se krásně ten progres pozná. Teoreticky pak na konci měsíce se dá udělat ještě měsíční sken. To tak jako zprůměruje třeba na těch novějších serverech, kolik kdo dal jako podzemek. A tam se to vidí ještě líp. A ty můžeš srovnávat ty skeny jakoby jakýkoliv, takže to můžeš klidně udělat, že uděláš jakoby srovnání mezi týdenní a zároveň mezi měsíční. Jsem slyšel teda, já to furt neumím dělat, ale už tomu Morovi. Hele Moro, od zítra jsem na home officeu a učím se na zkoušku, takže můžeme zavolat na Discordu kdykoliv a naučíš mi to. Ty vole, já mám 7 dní na to naučit se na zkoušku, která jako není úplně těžká, ale není to úplně easy. Až jsem si řekl, že pojedu do Brna, protože proč ne? Protože už mám chuť na pivo a nechci za něj dávat 5 euro tady. Takže pojedu do Brna o víkendu a do toho se musím naučit. No, kurně, já jsem si neudělal úplně lehký. Do toho bude ještě, co bude ještě? Stream z koukání na CFE Playerovi videa. Tajný video, který bude ale exkluzivní. Takže bude pro všechno, prostě třeba uvidíte. A ještě, no. No, jako, a to zvládnu, jsem hlavička. Jsme na tom stejně, mi tam dohromady zbývají 3 podzemka a všichni ostatní ještě dávají nějaké podzemka. 3 podzemka? Však ty jsi vyšší level, ne? Máš pocit, že jsme na tom stejně? Já mám pocit, že na tom nejsme stejně, hoku. Mně chybí ještě. Zakrableho jsem dal. Motua jsem dal, takže mě chybí kladivář. Ten půjde až s maximálníma runama. Athena, poslední dojo, to půjde oboje s maximálníma runama, je tam teďka šance nějak 0,4, ale to nemá cenu zkoušet. A tady na město Interik mám furt 0 na Brienu, takže tady to bude chtít maximální runy a možná ještě chvilku počilovat, no, nevím. Město Interik je docela problém pro battle mágy, zjevně. Já teď jedu rádoby Dungeons, ale naopak jedu na Goldy a nevybírám nic s expama navíc, chci dát světýho Diana na co nejmenším levelu. Delamandame! Jako, samozřejmě pro sebe dobrý, ale bohužel světovej, nerad bych kazil iluze, ale světový výkon už to asi nebude. Hlavně musíš být mák, abys dal světlýho Diana na co nejnižším levelu, jako by kdybys to chtěl fakt porovnávat. Světově.
Auru na EU 8 mám 13, myslím? Jo, 13. Daevik je ve hře Call of Duty. Můžeš mi proba říct, kdo to je? A proč mám na Steamu? To bude asi nějaký člověk, s kterým jsem hrál Lethal Company. Kdy budeš v tom Brně? Teďka o víkendu, Tomáši. Teďka o víkendu. Logicky ne, ten víkend jdem na tu Maltu. A tu jsme se bavili. Teďka o víkendu do Brna. Původně jsem to neměl v plánu, ale potřebuji si ještě něco odvíst a jako je do Brna zpátky. A ty vole, prostě si chci, pojedu s, hoži, bez, moje hlavní motivace, proč teď na ten víkend jdu do Brna, je to pivo. A to, že mi maminka uvaří v sobotu a v neděli obídeček a nemusím si uvařit sám. Úplně bez srandy. Já už jsem, jako mě to baví, no, nevadí mi to, jo, ale chci, nevím. Chci se mít pohodlně, když se učím na zkoušku. Budu si simulovat, tyba, to se asi vezmu ten quest, to z toho víc nevytřískám, bych to akorát prosral. Chci si simulovat ještě staré studentské časy, když se musím učit na zkoušku. Úplně bez strany, normálně to přiznám, takový přizdí sráč jsem. Okej, Denisy. Už i Knight to celé pochopil? Tak to asi není těžký, ne, když to pochopil i Knight, teda co? Ježiš, sorry. To jsi tak nahrál, Moro. Už i Knight. Jo, tady vlastně není bonusový quest, chápu. Tak ty vole, jaký goldy navíc si vezmu, že? V čarodějnici to bude krásný 4 miliony. To bude bomba. O, tohle to je na rozebrání, na zítra. No jo. No, tak to se pak vylepší itemek, je tady ještě něco na rozebrání. Ne, to je všechno za hodně goldů relativně, na tomhle levelu ještě. Alright then. Takže naklikáme mocných 9 statů do výdrže. A nedáme si tady nic, protože na nic nemám šanci, protože jsem všechno dal v off-screenu, protože jsem vyraptil. Nebudu vám říkat, že ne. Světlého dia za breka dřív bude asi rekord, hádám. O, a okej, to je pravda, no. To by mohlo být klidně pod level 400, si myslím. Za breka. Kuky veze zpátky buď bednu peněz nebo koksu, ne, vezu vaječňáky rakouský. Za 5 eur, za 4,70 z hofru, kámo, sedmička vaječňáku, libovýho jak sevňa, ti říkám. Nejlepší vaječňák. No, normálně dovezu na sraz hráčů a budou se pít rakouský vaječňáky, pak se všichni potkáme na záchodě, jak pro zajícké, pro hruši, jak jsem vidět. Na F18 jsou asi dva, co mají level 514 a základy přes věsky. Základy? Jo, to je kreveta a Napoli. Já vím? Počkej. Dalamandam tady chtěl dát světlýho dia na levelu 439 a je má, teda to jsem přehlídl, promiň. Napoli dále stinnýho dia na levelu, myslím, 465. Stinnýho dia na levelu 465. Ano, stinnýho dia na levelu 465. Za Lukáši k tomu. To je ten dius, kterýho jsem já zdolával velkolepě na levelu 499 a myslel jsem si, že jsem sežral veškerý moudro světa. Ne, z 15. Co ti uvaří? To ještě nevím, sportovče. Nechám se překvapit. Ale koupil jsem si, kámo, lososka, takže nějaký víkend si udělám pěkně pečený brambory, lososka, ta je se sprasím tady. Ještě si, Breslevě, ještě si možná půjdu zítra víc naplnit ledničku. Vyplatí se Griff Pro a Free to Play? Ano, je to nejlepší věc, jak investovat houby. Kalendář eventu, výborně, Denis, děkuji. Tak jsi brain dead, tak teďka jsi totálně zhejtil myslinka z EU, teda z F16. Tomu se to hodně nechtělo chápat, ale zvládl to nakonec. Nechal se přesvědčit. Okej, tak já myslím, že dobrý. Já myslím, že jsme hotoví. Co teď? Potřebujeme se dostat na top jedničku i tady.
a i na EU 5 ideálně, abych mohl ukazovat víc soubojů v mezinárodní síni slávy, nebo nevím. Potřebuji čtvrtou postavil ty streamy. Hard, ne. Videos se stal Ecomaster. Ty kokos, podívej se na něj, Old Schooler Hard je mezi Ecomastery, děkuji moc za podporu, pane. Děkuji moc. Ale přišel jsem až teď, no k silíčku, tak to přišel o hodně, protože jsme tady půlku, na víc jak půlku streamu rozebírali naše velkolepé epesní souboje v mezinárodní síni slávy. Teoreticky. Nás tady porazil Cech, a to jsme ještě byli bez posil, bez Mikeyho TNT a Morguluse. Nás tady porazil Cech maximálně o jednoho hráče. Protože jich bylo 49. Tují, a Chosen neměl zbraň a Sedlost neměl zbraň. Tudíž podíváme se, jak tento cech performoval proti cechu osmému. Tam to bylo 50-50, takže jsou, nad náma jsou dva cechy, které jsou plus minus stejně silný. Dobrý vědět. Koukni, bylo to hodně výživný. OK, harde. OK, tak díky moc. Až já si koupím ty hobby, tak se taky stanu jako masterem a ty už jsi jako master přece. Když tady je Furaken, my budeme proti Furakenovi, jestli se semka dostaneme, tak to bude sranda, tyjo. Kombinace vysokýho levelu a ještě vysoký statů, to budeme docela v pitli, no. To je to, co jsme teďka viděli, ne? Ne, neviděli. Veltins Inferno šli o dvě pozice. 38? To jsou Němci, ne? Co je F14? Jsou mezinárodní nějaký? Jsou mezinárodní? Ty vole. Ty jsou hodně v přepadu, no. Okej, společenství. Vzhledem k tomu, že Denis nám nasimuloval, že proti společenství máme přes 60% šanci a proti Mariovu cechu dokonce přes 90 nebo přes 80. Tak teoreticky bychom mohli být na sedmý pozici. A zase, ty cechy jsou plus minus vyrovnaný, tady s tím Veltis Inferno. To nechápu, jak to tady tím mohli tak... Ne, počkej, tady ty dva cechy jsou mnohem silnější než tady ty dva. Takže budem... Myslím si, že po dnešku, pokud zase kluci nezapomenou nahodit zbraně, tak by se mohli být osmý, minimálně. A nebo sedmý, pokud porazíme top cech na F18. Myslím, že zítra natočím video. Myslím, že bude. Nevím, jestli to stíhnu vydat, ale... Ty kokos. Souboj nejlepšího cechu z F18 a nejlepšího z F18 a z F16 by si podle mě zasloužil videjko v naší začínající sérii o fúzích. Mimochodem, kdyby vás to náhodou zajímalo, pokud bude zítra video, tak tam zmíním jako jednu z částí, tak nejsilnější fúze jsou aktuálně Podle toho, kolik se na nich hraje hráčů s vysokýma setama, řekněme, tak jsou F8, F9, F11, logicky, jsou tady hezky seřazený, a pak F16, to je naše, F17, to je tady vlastně sloučení prvních pěti německých serverů, a F18, což je z prvních pět českých serverů, no možná jenom první čtyři německý, tak se nejsem jistý. Tady tyhle cechy podle mě mají všechny průměrnou úroveň přes 650, takže to je úplně jako to je insane. Tady nevím, jak je na tom F10. To je asi taky moc silný, co? Nemají proti ním souboje? Mají. OK. Takže teoreticky i to páté místo by možná mohlo jít. Teoreticky, hodně teoreticky, ale to bychom si potřebovali ještě nějaký posily z jiných cechů. Ty vole. No. Takže potenciál pro růst tam ještě je. Rozhodně můžeme být myslím si, že budeme osmý po dnešku, anebo nejpozději zítra. Záleží, jestli budeme mít už Mikeyho TNT v tom souboji nebo ne. Myslím si, že ne, takže až určitě pozítří. Sedmý místo bude peklo a proti šestýmu a pátému, no, to bude prostě souboj bratrovražednej a proti šestýmu a pátému cechu budeme potřebovat ještě jako trošku potunit. Ale uvidíme, jestli se ještě nějací lidi rozhoupou. Nebudu spoilovat koho, ale máme nějaký lidi rozjednaný, takže možná bychom ještě mohli posílit v následujících dnech. OK. 25 hub za 2 týdny nazbíráš, kdyby se neměl na ruce, to je pravda, dokud neutratíš hromadu hub za cechovního mazlíčka a vylepšení ve správci aréně.
True. Ale my se tady bavíme o hráčích level 450, 500 plus, co by měli toho Griffith určitě. A ti už musí mít správce i mazlíčka, nějak rozumně. Přesně, a navíc. OK. No tak, hele, fuzí 14 musíme překonat. To jako, to je náš další goal. 6 milionů bodů z elevátoru a překonat fúzi 14. A tím pádem i fúzi 10, protože jsou extrémně vyrovnaný. Ne, počkej, nejsou. Tady to uvidím. Ty vole, co to je? Jaký lucky German, to mě vůbec nezajímá, jaký žerve. Tak, tady. No jasně, vyrovnaný, jak svině. Máme domluvené minimálně ještě dvě posily. Jakože už se jenom jako čeká, až se rozhoupou, jo? Že už to je v procesu. Bomba. Na který rok odhaduješ fúzi a následně kedy fúzi? Díky. Tak. Ty vole. Tři roky si myslím. A kdyby se pak velkolepě sloučily všechny české cechy, teda servery, F15, F16 a F18, tak to by byla krása na světě. Akorát ten Gare zase utře hubu. Mě ho tak líto kluka. Ale tak snad už se nějak domluvili na té jejich fúzi, že to bude CZSK. Veltis Inferno průměr level 615, to je dobrý, to dáme. Mám tady dvě postavy, ne? Musím se podívat, jak to vypadá tady. U sousedů. Je to furt stejný, OK. Ty levely jsou jako strašlivý, jo, to je fakt jako nebezpečný. Ale runy nemají. A my jo, už mě jedno z umpalumpů psal. Že se těší, že nás porazí, tak hoši, vůbec netušíte, co vás čeká. A New York je na tom taky pořád stejně. OK. Zas tak aktivní ten vývoj není, musím říct. Ale zákulisí se tahá za nitky a domlouvají se velkolepé přestupy, takže... Takže se těšte. Už by mohli fůznout 2.59 a ti lidi co jenom dungeon stop, co? Co? Vole. Ukažte, co to za tabulku? Denisi, víš, kdo to spravuje? My chcem... Ej, kámo, to je úplně jedno, jaký tam teďka máme nick. Až ten elevátor vyhrajeme nad Němcema, tak nás budou muset přejmenovat. Navíc, hoši, nevím, jestli to znáte, ale na taverně teďka Borec začal dělat z Čech se píše ten magazín, jestli takových jako 5 stránek, kde má rozhovory s různýma creatorama a různý typy do hry a vzpomínky, nebo jako zamýšlení, jaká ta hra byla v jakým roce a tak. A má tam i sekci Guilds to Watch. A Borec mě lanaří už od prvního dílu, jestli bych mu tam nedal nějaký jako mini rozhovor. A jako nemám pocit, že by to četli nějací Češi, takže jsem se zatím z toho snažil kroukit. Ale řekl jsem mu, že mu ho dám do příštího dílu. Pokud v Guilds to Watch bude naše Mirror of Time z fůze 16, to je to furt platu. Takže, furt mi to nejde do té huby, 100%. Takže, to není něco, co by četlo, jakože rozhodně já mám se svýma videama větší zásah, než tady nějaký fucking magazín v nějakým vláknu na SF taverně, ale důležitý je, že to čtou hardcore Němci. Takže já hardcore Němcům plánuji vypálit rybník a podmínit svou účast na tomto projektu tím, že zároveň zmíní i náš cech. Takže i hardcore Němci o nás budou vědět dopředu a můžou se bát, protože jim natrhnem zádel. Asi ne úplně všem,
ale rozhodně nejmenovanému nudnému německému youtuberovi, jo. Tak tím pádem, myslím si, že když jsme zmínili i tohohle špekáčka, tak si myslím, že se můžeme pomaličku rozloučit, protože tento stream byl naprosto kompletní. Já jsem úplně najetej, kámo. Klidně bych teďka, kdyby začal teďka Helevátor, klidně bych odstreamoval ještě 2 hodiny, kdyby byl content. Ale asi to není moudré. Necháme si to na příští týden. To budu mít snad úspěšně za sebou zkoušku a povalím dom jak na, no nevím, no, budu se snažit, aby to bylo hnedka ve 4, abych mohl sdílet svůj creator code, teda ne creator code, Helevátor code, než by to něčemu bylo, ten creator code, jo, ten používejte. Ale snad to půjde, no. Takový to. No, ve čtvrtek musím mít z práce o 15:30, protože streamuju, a v pátek o 14:30, protože letím do hajzlu. No jo. Státní sektor, co chceš, je to stejný v Česku i v Rakousku. Akorát tam pak musíš jít o víkendu. Ale taky jsme o Sobole zmínili jako hodnýho strejdu. Taky tady měl svoje místo. A už ho nehejtíme. Už není relevantní, tak už ho nehejtíme. Ježišmarja, Davide, vole, musel smáš, jestli jsi to nemohl odpustit, tady tu poznámku. Ach jo. Není, harde. V52 fůze bude super, no to bude výborný. Bez tak první cech bude třeba z 6. ledna, ne, nebo něco takovýho. OK. Myslím, že pro dnešek stačí, díky vám moc za sledování tohohle videa, no a teda videa. Že asi jsem už unavený pod Prahově, tak to tady fakt dneska zapíchneme. A v pátek bude buď to video z fůze 16, anebo jedno speciální. Pokud by nebylo v pátek jedno speciální, tak nebude ani v neděli, protože to zase bude stream, kdy budeme koukat na Safe Playera. Tak to by bylo asi v pondělí, to by bylo asi v pondělí nebo v úterý. Nějak to ještě vyšpekuluju. OK, tak hezký zbytek večera a vidíme se, slyšíme se brzo. A těšte se na Helevátor, protože tady budu sedět klidně, kámo, 3 hodiny v kuse a kupovat sušenky jak vocas, abych dobře zahájil a měl šance na těch 200 000 bodů na fúzi 16. Dobrou noc, čau.